Dámy a pánové, já vás zdravím a vítám u dalšího dayvlogu. Dneska se vám ozývám trošku později, respektive si za chvilinku půjdu spát. Každopádně, jak jsem říkal na konci včerejšího vlogu, tak dneska jsme byli na té zásilkovně, zároveň jsem projel schránku a byly tam dvě upomínky na poštu, takže jsme byli i na poště, to jsem byl docela překvapený, co přišlo. Zároveň jsme zase trošku dokoupili suroviny a takhle už máme zase co jíst hezky. Tady zásoba Siniminis nesmí chybět. Jinak lednička relativně napěchovaná. Jo, už jsme zdemolovali jeden 7-up a jednu pepsinu. A teď když na tím tak přemýšlím, tak to vlastně asi bylo včera. Já nevím, já to mám bordel docela. Dnešek byl hrozně chaotický den. Bylo mě celý den tak trošku divně, malátnej jsem byl, bylo mi lehce blivno. Každopádně pojďme se trošku rychle podívat na to, co vlastně přišlo na tu zásilkovnu. Jak jsem říkal, tak na zásilkovnu jsem očekával menší balíky, fakt menší věci. A když říkám menší, tak myslím fakt menší, jo. Prostě třeba tady dvě hry, jo. Prostě nic extra velkýho. Jo, tohle to už jsem teda vyndal, to bylo v hrozném stavu. Ale hezky VHSka. Spider-Man 2, VHSko sice už mám. Tady ten animák nemám. Ten by bylo ideální sehnat v DVD podobě, ale nikde na internetu jsem ho nenašel. A na tom VHSku si myslím, že ho už tuplem nikdy nenajdu. Takže stačí sehnat ještě první díl a mám komplet. Pokud jste to náhodou, dámy a pánové, nevěděli, tak tenhle ten animák, jo. Myslím, že má dohromady asi 13 epizod, nevím. Když jsem si jistý teďka, ale prostě tenhle ten animák je na půl kánon, vlastně je to legenda. Jo, tenhle ten animák je zasazený do Sam Raimiho univerza a vlastně mělo to být pokračování Spider-Mana jedničky. Ještě předtím, než se rozhodli, že udělají dvojku, což znamená, že tohleto je pokračování Spider-Mana jedničky, jak ho všichni známe, a tohleto už spadá jenom do Legends. Ale předtím, než vyšla Spider-Man 2 s Doktorem Octopusem, tak tenhle ten seriál byl v svým způsobem kánon k jedničce, pokračování. Doufám, že teďka neříkám žádný blbosti, ale vím, že tenhle ten animák strašně lidi odsuzovalo, ale mně se neskutečně líbí ten styl animace. Takže na to jsem velice zvědavý a těším se na to. Pokud to neseženu na DVDčku, tak si to budu muset pustit na svém starém VHS přehrávači. No a pak tady byly další menší věci. Jo. Willy Fogg, Bolek a Lolek, jednička, dvojka, tady seriál, bylo nás pět. Tenhle ten týpeček a tady Pipi, dlouhá punčocha, s tím, že potom přišly tyhle ty dva balíky, což byly ty věci na poště, které jsem vůbec nečekal, takže jsem je už samozřejmě patřičně zkontroloval a tohleto. Normálně dneska to je asi úplně stejně jako včera, tyjo. Zase jsem přežraný, přejedený, je mi úplně blivno. Teďka jsme si s přítelkyní udělali párky v rohlíku. Oba jsme se přežrali. Ta už spí a já teďka taky půjdu spát, jde na mě strašně únava a nevolnost zároveň. Což není úplně ideální kombinace, takže asi jako zvolím tu únavu před nevolností a půjdu se z toho radši vyspat. Tak jo, jde se krásně a čahoj.